místa, usadit se, abychom mohli začít. Děkuji. Tak jo, můžeme začít. Já poprosím všechny, kteří nás chtějí poslouchat, ať si posadí. A ti, co si chtějí povídat, tak poprosím, aby šli dozadu do chodbičky. Ono to jde opravdu slyšet a ruší to ten záznam. Tak, já vás tady dneska odpoledne vítám. Mé jméno je Alice Hamalová, jsem místopředsedkyně Prahy. A tady se mnou ještě stojí Michal Zachár, druhý místopředseda Prahy. Tak, co bude dneska na programu? Dneska začneme neobvykle představováním nováčků a jejich grilováním. Poté budou informace a pozvánky od koordinátorů pražských. Druhé budou volby do Evropského parlamentu. Pak máme změnu, pak budeme mít informace ze sněmovny od Olčí Richterové. Potom bude report pražského předsednictva a informace pražského mediálního odboru. Potom si dáme krátkou pauzu. A pak budeme pokračovat reporty z městských částí a následně reporty ze senátu a, z magistrátu a tak dále a tak dále. Tak, v tom případě já bych poprosila, kdo je tady úplně nový a kdo se chce dneska grilovat. Tak já bych to na začátku úplně vysvětlila. Jelikož už je nás už hodně a chceme, abychom se všichni mezi sebou znali, tak kdo je tady dneska poprvé, tak přijde tady za mnou, řekne ahoj, já jsem Alice Hamalová, bydlím třeba na Praze 8 a u Pirátů chtěla bych se seznámit s Piráty a dělat například něco ohledně životního prostředí. Tak, to je člověk, který se jde jenom představit, anebo je tady vyslán svým vlastním MSkem taky na představení. Potom je druhá část, to jsou lidé, kteří se chtějí nechat grilovat. To jsou lidé, kteří se chtějí stát členy Pirátské strany a aby to neměli tak jednoduché, abychom se s nimi mohli opravdu seznámit, tak se představí a pak jim budeme klást různé otázky ohledně programu, co se jim na Pirátech líbí, jestli s něčím souhlasí a tak dále. Tak, teď bych chtěla poprosit teda, kdo je tady úplně poprvé, kdo se chce jenom přihlásit, jestli může zvednout ruku. Výborně, tak já vás poprosím tady do řady a potom postupně přijít tady k mikrofonu. Tak pojď. Ahoj, já jsem Kristýna, bydlím na Praze 5 a pro Piráty zatím jenom pracuji a chtěla bych se výhledově stát členem a pracuji jako asistentka RVčka a taky pracuji pro Danu Balcarovou. Stačí to takhle? Děkuji. Super, díky. Tak ahoj, hezký večer, odpoledne, moje jméno je Žaneta a jsem úplně poprvé na setkání. Jsem úplně poprvé na setkání Pirátů, úplně ještě nevím, jestli chci být člen nebo příznivce a co bych ještě řekla? Jo, bydlím na Praze 8 a životní prostředí je jedno z témat a jich ještě víc. Tak, tak jo. Ne. Jsme to lehce okopíroval. Dobrá, děkujem. Tak. Ahoj, já se jmenuji Tereza Hubáčková, jsem z Prahy 6 a jsem teda místopředsedkyně místního sdružení, ale jsem poprvé na krajské schůzi a myslím si, že spousta lidí mě nezná. Já za to nemůžu, ale když máme svěřený miminko, tak ve čtvrtek nemám hlídání, tak se mi to prostě zatím ještě nepodařilo. Takže se představuji tím, kdo mě ještě neviděli a ráda vás vidím. Takže já se jmenuji Jirka Mohyla, jsem neobydlím na desíce, lepší řečeno na 14, ale jsem trvalý bydliště mám na desíce. Jsem vystudovaný ekonom a vlastně celý
pracovní život přes 20 let dělám v plynárenství, v energetice. Děkujem. Ještě někdo odvážný, kdo se chce přihlásit? Dobře, takže to... A, ještě tady máme jednu novou tvář. Ahoj, já jsem teda přišel pozdě, tak jsem nechytl začátek toho formátu. Nicméně jsem Vašek Šístek z Prahy 12, nově člen MSK, vlastně jediný člen, ostatní jsou předsedové a místo předsedové. Tak, to bychom měli představení. Ano? Tak ho když tak necháme představit po grilování nebo v nějaké jinačí části, ať to chudák ještě trochu rozdýchá. Tak a zeptám se, je tady někdo, kdo se chce dneska nechat grilovat? Kdo se chce stát členem? Výborně. Tak poprosím dopředu. Je tady ještě někdo jiný? Tak. Já se jenom zeptám ještě, přihlášku si odezdával koordinátorovi? Chce ta webová? Papírová. Ne, tak to mám s sebou. Výborně, tak to mi potom dáš, nebo tady Simče, tak domluvíme se. Tak, zase poprosím představit se a já jdu zatím pro druhý mikrofon a vy si ostatní můžete připravovat své záludné otázky, na které nám potom budeš odpovídat. Jo. Tak já si to zvednu, jo. Tak, ahoj, já jsem tady teda taky poprvé, ale čekal jsem na to grilování. Moje jméno je Matěj Kubíček, asi bych řekl ve stručnosti, proč se chci stát Pirátem. S Pirátama spolupracuji v tuhle chvíli 3 roky, zatím to bylo nezávazně a po letošním republikovém fóru jsem si říkal, že by bylo fajn taky mít hlas a hlasovat, ať už v rámci voleb, anebo v rámci témat, kam se bude Pirátská strana ubírat. To je asi všechno. Pracuji jako personalista, zajímají mě otázky personalistiky, mám na svědomí nějaký výběrový řízení, mám na svědomí toho, že někoho z vás jsme někam vybrali a někoho ne. Tak to jsem já, pusťte se do mě. Já začnu. Halo, halo, halo. Pavle? Jste trošku... Děkuju. Dovolím si první otázku. Zeptám se, co tě překvapilo v pirátském programu v dlouhodobém a jestli je tam něco, s čím nesouhlasíš a proč a případně jak moc s tím nesouhlasíš. Děkuju. Tak z pirátského, slyšíte mě dobře? Jo, tak já do toho nebudu tak zvát. Z pirátského programu mě asi úplně nic nepřekvapilo, protože než jsem podal přihlášku, tak jsem si tím prošel. Myslím si, že jsem asi... řekněme podle starého řazení víc doprava orientován, takže takové ty sociální otázky, ne, že bych s nima nesouhlasil, ale určitě není jsem člověk, který bude prosazovat. Baví mě ekologické otázky, asi dlouhodobě nějakým způsobem sledu nějaké neziskovky, které se zabývají odpadem v přírodě, protože to mě trápí docela dost. Ale že by mě jako co překvapilo, to asi ne. Vzhledem k tomu, že jsem ten program četl asi 4x, tak se toho moc nemění. Jdu za náma. Ahoj, já bych se tě chtěla zeptat, co pro tebe znamená pirátství? To je dobrá otázka. Přemýšlel jsem nad tím hodně. Pro mě pirátství znamená v podstatě poctivost. To je to, s čím se setkávám, poctivost, nadšení, ochota dělat věci pro to, jaký jsou, ne proto, abych u toho dobře vypadal, ale protože mám pocit, že tam je nějaký hlubší smysl. Já bych se chtěla zeptat, byl jsi někdy členem nějaké jiné strany a koho jsi volil v minulosti? Tak, nebyl jsem členem žádné politické strany, vlastně ta motivace jít nějakým způsobem čelem té motivice, té politice pro mě byl pan Babiš, kdy jsem si řekl, že takhle ne. A vlastně Piráty volím posledních 6 let, předtím jsem volil ODSku. Jo, tak já se zeptám na svůj oblíbený dotaz, jak si na tom s manželstvím pro všechny, s přisvojením, s adopcí dětí homosexuály? Tak vzhledem k tomu, že spousta mých kamarádů jsou homosexuálové, tak tohle je téma, který víceméně podporuji a nevidím důvod, proč by to tak nebylo. Jo, jasně. Zdravím, my se známe, společně jsme pracovali na výběrových řízeních a já bych se tě chtěla zeptat, co si z této zkušenosti odnášíš jako ponaučení?
Tak těch ponaučení je hodně, nechci tady úplně zatěžovat celý ten sál, ale myslím si, že nejdůležitější asi je komunikace na všechny strany, tak aby všichni věděli, co se děje, jak se to děje, proč se to tak děje. I když víme, že zkomunikujeme všechno, tak ne všem se to bude vždycky líbit, což je prostě asi normální. A snažíme se v rámci veškerých těch výběrových řízení vždycky najít nějaký konsenzus, tak aby většina byla spokojená, že Jirka Koudelka se mnou nebude souhlasit, ale je to vždycky víc lidí, kteří musí dát hlavy dohromady a ne vždycky se shodnou na tom řešení. A myslím si, že by pak mělo být na nás, na všech těch ostatních pirátech, aby jsme si řekli, že to někdo dělal prostě s nejlepším svědomím a že to dělal dobře. Máme za sebou těch konfliktů už hodně. Spousta lidí tady může říct, proč to tak je nebo proč to tak není, ale vždycky je důležitý nějakým způsobem, když si vyberu nějakou komisi, tak dát jí plnou důvěru a věřit tomu, že to dělá prostě s nejlepším vědomím a svědomím. A v té komisi nikdy není jeden člověk, nejsem to já, nesedí tam tři lidi, občas jich tam sedí i sedm. A pokud nevěřím sedmi lidem, tak v podstatě nezávislým, tak už nemůžu věřit ničemu. Takže myslím, že tohle je taky důležité, aby pak ty lidi, kteří se na to koukají z té kritické stránky pohledu, se na to podívali z druhé strany a možná tomu trošku věřili. Tak, ahoj, já bych se tě chtěl zeptat, co ti na současné politice pirátské strany jakoby nejvzdálenější? Kde cítíš, že máš největší nějaký rozpor nebo je ti trošku proti srsti? Děkuji. To je asi dobrá otázka. Já bych ani neřekl na té politice, ale občas mi přijde, a teď mě možná ukamenujete, že občas jsme sami sobě proti sobě moc v opozici. A možná sami do sebe rejpem víc, než by jakoby bylo záhodno. Myslím si, že ta konkurenční politika nám dává relativně dost zabrat a my sami sebe občas připravujeme o čas, který bychom mohli trávit tím, že budeme opravdu dělat nějaké dobré věci, nějaké užitečné věci a sami sebe víceméně prudíme nebo provokujeme nebo snažíme se být možná čistší než čistí. A možná tohle je to, co mi jako trošku vadí, ale spíše to na pirátské straně než na té politice. A jestli něčemu nerozumím, tak je to europolitika, pardon. Já bych to teď trochu odlehčila a chtěla bych se zeptat, jestli víš o tom, že máme taky pirátské divadlo. A vzhledem k tomu, že hezky mluvíš a srozumitelně artikuluješ, jestli by tě zajímalo rozšířit naše řady. Evčo, díky moc za otázku. Když se zeptám doma manželky, ale to povolí, tak jo. Já se ještě zeptám z pohledu personalisty nebo z tvého osobního ze zkušeností, jaká je nejhorší otázka, kterou se může personalista zeptat na pohovoru a naopak, která je nejlepší. No. Nejhorší jsou diskriminační otázky. Ty jsou, myslím si, že dost zásadní a spoustu lidí vlastně urážej a neměl by si to personalista dovolit. Myslím si, že člověk, který to dělá nějakou dobu, tak by to udělat neměl. Ale už jsem to taky zažil a je to hodně nepříjemný, ne teda sám, ale kolega se zeptal blbě a pak samozřejmě to hrozí soudem, tak to je asi to nejhorší, co se může stát. Nemám rád otázky typu, kolik máte dětí, kouříte a takové otázky, které jsou diskriminační. A nejlepší otázka, na kterou já se strašně rád ptám, je, proč lidi odcházeli ze své poslední práce. Tak, někdo ještě dotaz? Já mám poslední, asi poslední dotaz. Zapojí se s námi do kampaně? Tak já jsem pomáhal Petrovi Daubnerovi, on mi slíbil, že mě tady přijde podpořit s rozdáním letáčku naposledy, tak to jsem se už zapojil do kampaně. Pokud mi to čas dovolí, tak určitě. Zapomněl jsem zmínit, že působím na 14, takže nějaké rozdávání letáku mi nedělá problém. Super, děkujeme. Tak, poslední otázka od Míši. Ahoj Matěj, ve chvíli, když se staneš členem, jak budeš moct být nadále náš neutrální a objektivní HR specialista při výběrka? Já pošlu dotaz na magistrát, ať to za mě vyřešej. Dobrý. Tak jo, díky. Tak jo, tak já děkuji Matějovi. A poprosím se, zeptám se, tady byl ještě jeden človíček, který dobíhal a chtěl se představit. Je již tady. Výborně, tak pojď sem, prosím. Tak, já tě poprosím, jestli se představíš, z jaké městské části seš, proč seš u Pirátu, no proč chceš být s Pirátama a co tě zajímá, co tě baví. Děkuji.
Tak ahoj, já jsem Alex, jsem z Prahy 5, Košíře, to znamená asi dvě zastávky odsaď. Teď po cestě tramvají jsem vyplnil formulář jakožto příznivce. Do strany v nejbližší době asi vstupovat nehodlám, ale pirátskou politiku nebo piráty sledují dlouhodobě. Asi od roku 2012, kdy byly protesty proti Aktě, pak s nějakýma přestávkama teda. Asi tolik mýmu angažmá u Pirátů a to, co bych dělal nebo dělat mohl, se asi odvíjí od těch zájmů, který jsou počítačová bezpečnost, na tom oboru i pracuju, a z těch, o kterých toho vím míň, tak asi ekologie, a ještě jsem asi před dvěma rokama, čtyřma rokama spolu zakládal projekt Prázdné domy, který mapuje prázdné nemovitosti. V tomto projektu už sice nejsem, ale od té doby mě zajímá i téma nemovitostí a v poslední době teda především asi bydlení. Takže asi tak. Děkuji. Tak, my moc taky děkujeme. A tím jsme vyčerpali téma nováčku a grilování a poprosím Romanku, jestli nám může říct něco k evropským volbám. Ahoj, já jsem Romana Klimešová, alias Nuna. Všichni znáte. Já mám report za koordinátory a je spojený samozřejmě s eurovolbami a je spojený s touto báječnou věcí. Prosím pěkně, tady je přehled akcí, které nás v nejbližších dnech, opravdu nejbližších dnech čekají. Já k tomu řeknu pár slov a kdybyste ještě měli nějaké dotazy, tak klaďte klidně. Zítra natáčíme pirátský videoklip. Je tady ve stručnosti napsáno, kde se sejdeme, v kolik hodin. Jinak, ano, Tereska má hned dotaz. Dobře, k této záležitosti je event. Na tom eventu mám takový pocit, že je mapička, pokud není, tak dodáme. A budete přesně vědět, kde tam máte být. Ano? Ano, Jirka? Ano, to je pravda, ale v současné chvíli hledáme lidi jenom tadyhle pro ty dvě scény. Jo? Po případě, pokud by si chtěl 7 ráno, můžeme se domluvit potom s Martinkou, jestli tam ještě nějaké volno potřebuje někoho. Jo? Tak. Až natočíme videoklip, tak vyrazíme na Milion Marihuana March. To všichni znáte, tam není potřeba nic říkat. Je tam napsaný sraz, v kolik hodin na Karlově náměstí, ozdobíme vůz a jdeme do původu. Trička, vlajky, podotýká Michal, tak samozřejmost určitě. Nastartovali jsme jízdu s pirátským autobusem znovu. Mám za sebou dvě tůry, jednu po středních Čechách a jednu po severních Čechách. Nádherný, úžasný zážitek, byť je to samozřejmě únavné a vyčerpávající, ale je to krásné. Velice doporučuji, kdybyste si to chtěli zažít, tak teďkon víkend bude, celou tu akci koordinuje Pavel Hájek, ale kdybyste cokoliv potřebovali vědět, můžete se obrátit samozřejmě i na mě. V neděli budu v autobuse. Chceš tomu, Pavel, něco říct? Jo, Pavel vám řekne, kolik. Tak 4.5. v sobotu předpokládáme odjet ze Strašnický, z metra Strašnická 7.00 a kdo bude chtít se zúčastnit v neděli, tak tam bude stačit 7.30, taky z metra Strašnická. Když tak v tom sdíleném dokumentu je na mě telefon, tak kdybyste to nenašli, ale je to velký, velký autobusák u metra, jo? Požádala jsem městské části, aby mi dali přehled akcí, které chystají. Některé tak učinili a ty jsou v tomhletom záznamu. Které neučinili a chtěli by být, samozřejmě můžou mi poslat, dopíšu to. Celý tenhle ten dokument vám půjde e-mailem, půjde na všechny skupiny, budete ho vidět a budu ho průběžně doplňovat, takže ho budu obnovovat. Tak. Na 5.5. prosím pěkně, Praha 2 děláme letní nebo jarní pirátské kino pro nímtání na Folimance. Praha 3 má piknik na parukářce a zase opět ten autobus. Začátkem příštího týdne, co tam je, bych chtěla udělat dvě sezení pro nováčky, pro zájemce o členství a vlastně pro lidi, kteří se nesetkali ještě nikdy s kampaní jako takovou. Je tam prezentace, jednou bude mít Míša Krauzová, což je člověk, který toho z kampaně může velmi mnoho předat.
Jednu mám já a myslím si, že i další lidé se najdou, kteří vlastně řeknou těm lidem, co to obnáší dělat kampaň. Poprosím lidi, jestli máte na svých městských částech nováčky nebo prostě zájemce nebo někoho, koho chcete zapojit, pošlete je prosím na tuto akci, na toho 7.5. dozví se ty aspoň nejzákladnější informace a já doufám, že se nám podaří je nějakým způsobem namotivovat, aby nám z těch ulicích bylo víc. Klasicky, tohle je od 17 hodin, jo. Zase opět, dole pod tímhletím dokumentem je napsáno, že veškeré tyhle ty informace, všechny podrobnosti se dozvíte na akčním týmu, na týmu Eurovoleb, půjde vám newsletter a všechny info budete mít, prosím, čtěte to, čtěte tyhle ty kanály, já se omlouvám, já nejsem člověk, který miluje fórum, ve svý podstatě ho nenávidí, ale Facebook... Ale Facebook a hlavně teda ten akční tým je pro mě prostě prostor, kde vím, že když napíšu ve 4 hodiny potřebuju v 5 auto, tak to auto v 5 mám. Jdeme dál, Michala Měkýve. Takže dvě věci k nováčkům, no a pak máme narozeniny. Narozeniny 10. výročí strany, slavíme 12.5. na Petrohradské. Je velká událost, která už je sponzorovaná, je nahlášeno velmi mnoho lidí. Samozřejmě stále hledáme lidi, kteří by nám chtěli pomoct. Ano, Martina se hlásí? Martina se hlásí s Martinem, že by nám chtěli pomoct. Tomu já se ještě dostanu. V dalších datech loď Port X, která bude kotvit na náplavce. Velká akce vlastně naší volební manažerky Martinky, která asi je schovaná, dobře. A tam budeme potřebovat zase další dobrovolníky, i když ne tolik mnoho. Celou akci zajišťuje Michal, takže tam, kdo byste se chtěli přihlásit, tak k Michalovi. Může Míšo nahoru trošku, nebo dolů, nebo někam? Někam. Ano. Pak jsou tam zase nějaké akce v městských částích, znovu opakuju, prosím, pošlete mi to, co se chystáte, doplním to, bude to viset někde fakt veřejně, aby to všichni viděli, aby celý ten přehled byl. Zmíním ještě volební štáb, který bude tady v Pirátském centru, vyhlášení výsledků. Doufám, že si to užijeme, i když nebudeme někde v hospodě, uděláme si to tady hezký, namašlíme a budou dobroty a bude televize a bude to fajn. Tak. Já se potýkám v kampani s nedostatkem lidí. Vím, že jste všichni ve sněmovně, že jste na magistrátu, že jste na zastupitelstvech a ty dobrovolníci nejsou. Je to něco, co jsem nečekala, co mě strašně překvapilo. A o to víc si vážím lidí, kteří, teď se dojmu, omlouvám se, kteří jsou schopni opravdu přijít a opravdu makat. Já bych teď v tomhle okamžiku chtěla poděkovat Lucce, Evě Tiché, Martině a Martinovi. Protože bez nich ta kampaň, jak jsme ji dělali teď, máme za sebou voličské průkazy, máme start, máme autobus, máme spoustu věcí, tak bez nich bychom neudělali vůbec nic. Posvěťme si na ně. Ano. A já teda bych si dovolila tuto kytici předat Nuně, protože nebejt Nuny, tak jako jsme v háji. Tak aspoň víte, že dokážeme být parta. Tak dobrý den, a asi mě znáte, jsem Miloš ze Šestky. Já si tady uzmu mikrofon na chvilku, protože bych vás chtěl všechny pozvat. My 5.5. v neděli pořádáme takovou super akci na Soudole dětský den. On nebyl v tom seznamu, tak to tady ještě explicitně řeknu. Budu velmi rád, když přijdete z jiných Prah, vezmete ratolesti, přijdete se podívat na Soudole, to na místní komunitní zahradě, moc pěkný místo. A zároveň bych vás chtěl poprosit, i kdybyste vlastně zvali lidi z vašeho okolí, to znamená nějak sdílet tu akci na Facebooku a tak, prostě aby všichni jsou zváni. Bude fajn. Nedělní odpoledne. Díky. Tak dotazy, otázky, někdo něco? K tomu něco není jasný, něco chcete vědět, něco se chcete zeptat? Samozřejmě stále běží vaše stánky, vaše trička, vaše úsměvy v ulicích, vaše velké stany, rozdávání novin, jsme rádi, že je máme, jsou úžasní a není jich tolik a to zvládnem. Simonka, jestli tady někde je? Simonka je vzadu. Simonko, chceš nám něco říct k tomu?
Ne, Simonka nic víc nechce, takže já se s vámi za koordináty loučím a těším se a děkuji všem, kdo pracovali a těším se na další práci. Tak, já děkuji Nuně a všechny vás teda ještě prosím taky za pražské předsednictvo, jestli byste se mohli zúčastnit té kampaně. Vlastně každá hodinka, každý rozdaný leták, každé noviny se počítají a já vám moc za ně děkuju. Tak, a teďka bych poprosila Olču, jestli by nám mohla říct svůj report z Poslanecké sněmovny. Tak ahoj. Já začnu takovou osobní notou, ne rovnou zprávou ze sněmovny, ale osobní zprávou, že jak Nuna říkala, že cítí, že se účastní méně lidí, tak já jenom říkám, že vím, že prostě už spousta z nás má ten jazyk na vestě, prostě proto, jak dlouhodobě jedem. A že fakt na druhou stranu fakt musíme dávat bacha na to, aby jsme vydrželi dlouhodobě, že jo, neděláme politiku na 3 měsíce, ale prostě na příští roky a patrně i desetiletí. Tak jenom, ať si na druhou stranu taky každý dokážeme doplňovat tu energii a hlídat, ať to máme v životě vyvážený. A teďka k tomu, co se povedlo ve sněmovně. Obecnější věc. Prosím, zvedněte ruku, kdo jste si zaškrtli v aplikaci nalodění.pirati.cz, jaké vás zajímají oblasti? Ruce nahoru, to je čtvrtina sálu. Milí Piráti, máte-li pocit, že máte málo informací? Možná to je proto, že v téhle klíčové aplikaci nemáte zaškrtnuté, co vás zajímá. Třeba sociální věci, bydlení, přes tohle rozesílají newsletter. A je tam několik set registrovaných příznivců, ale není tam spousta členů. Moc vás prosím, pokud se teďka budete drobně nudit při příštích minutách, tak jedním uchem poslouchejte a druhým uchem nalodění.pirati.cz newslettery. Choděj a budou chodit přes tohle. Druhá prosba. Zajímá nás, jak se vám líbí, jak vás přesvědčuje nebo vám pomáhá ve vašem argumentování to, co píšeme na naše kanály, takže na Piráti.cz aktuality k aktuálním věcem, na Piráti pracují Vícuc a na Pirátský list je takový další argumentační články. Myslím, že nejlepší zpětná vazba je k těm lidem, co píšou ty konkrétní věci. Ale zase, často mně přijde, že je škoda, že naši lidi, vy, se jakoby do té sněmovny nám třeba bojíte tolik ozvat, protože prostě jsme všichni tak jakoby s tím jazykem na vestě, ale že jo, veřejnost, široká veřejnost se ozývá hodně. Tak ať jakoby nepřijdeme od tyhle ty svoje spojení a tohle, že víme jako o sobě navzájem. Tak to jsem chtěla říct jako druhou věc. A potom, ještě než přejdu ke zprávě z těch věcí, co se povedly v posledním měsíci, tak si přihřeju svoji polívčičku toho svého sociálního týmu. A sice testujeme teďka s mýma expertama něco, co je přehled, kompletní přehled toho, na co má člověk v Česku nárok za podporu, pomoc, úlevy. sociálnisystem.piráti.cz. A mělo by to už být fakt plně funkční, ale přece jenom, kdyby náhodou, tak se podaří nám vychytat věci. sociálnisystem.piráti.cz. Tak je to něco, kde byste si měli být schopný naklikat kalkulačku, projít si fakt jakoby kompletní radu. Takže když nám pomůžete vychytat drobné chybky, tak to bude super, je tam kontakt a jenom jako takový vtípek. Ministerstvo práce a sociálních věcí má něco, co by mělo teoreticky něco takového umět, ale můžete si to srovnat sami. Tak.
A teďka k tomu přehledu, já za chviličku dám slovo Honzovi, jenom co mně přijde extrémně skvělý, že se povedlo dotáhnout. V měsíci dubnu, možná jste si všimli, se povedlo vlastně díky i novému člověku v týmu, ve sněmovně v týmu analytiků, dotáhnout vzdělávání 2030. To je možná další věc, co se dá ukázat, jo? Vzdělávání 2030.cz, že chceme fakt pro naše děti něco, co je připraví na informační společnost a digitální dobu, ne prostě vzdělávání pro Marie Terezii. Dneska jste možná zaregistrovali aktuální účast Lukáše Bartoně a Ivana Bartoše v Senátu, takže vzdělávání 2030 je komplexní strategie, zase pro zájemce, myslím, že velmi, velmi dobrý podkladový materiál a nebojte se, když tak nějak se zapojí k tomu školskému týmu, který je posílený o fulltimeovýho zaměstnance. K registru smluv dneska v Senátu zprávy i dobré, i horší, neprošlo úplně ta nejlepší verze, co bychom si přáli, ale do sněmovny půjde něco, co asi se povede prostě prohlasovat v rozumné podobě. A co se týče vodáků a snížení vlastně té striktní hranice, že ani jedno pivo na vodě, tak naopak se nám k tomu přilepil ještě cyklisty, takže to bude ještě sranda. Protože skutečně cyklisti jsou trošku jiná kategorie. No, ještě, co se povedlo, je skutečně ten zákon o digitální službě se všema stranama dojednat, takže chcete-li argumentovat trošku do hloubky v téhleté naší jádrové agendě, doporučuji článek Ondry Profanta k tomu, co všechno jsme udělali v digitalizaci a s takovým jakoby důrazem na to, že se domlouváme úplně se všema. Úplně se všema, aby ta digitalizace byla nastartovaná a nikdo ji pak nezasek. No a přesně tak, tady to je. A z takových věcí, co možná snadno uniknou pozornosti, ale je dobrý vidět, jak jakoby nastavujeme témata a jak se dá pracovat s médiama, tak řeknu poslední věc, co mě osobně potěšila dneska, že právě díky těm tiskovým zprávám, kde jsme s mým týmem vydali prostě před pár dněma tiskovou zprávu, obyčejnou tiskovou zprávu, jak vláda posílá do kopru agendu lidských práv, ale jako natvrdo. Tak dneska vyšel zpráva v Hospodářských novinách od Martiny Schreiberové, vlastně, která se jmenuje Vláda drobí agendu lidských práv. Argumentačně to prostě kopíruje tu naši tiskovou zprávu, jenom tam prostě mluví jiný experti než my a na závěr mám odstavec. Tím chci říct, to je něco, co je strašně důležitý, že těm novinářům ukážeme téma, který je prostě hodno pozornosti a potom se takovýmhle způsobem to v těch médiích může objevit. Takže to mě prostě osobně třeba dneska moc potěšilo a kdyby vás nebavilo posílat připomínky k tomu webu sociální systém Piráti.cz, tak vás možná, a to je poslední věc, co řeknu, bude bavit spolupráce na tom, jak fungují úřady práce u vás v městské části, tak to je fakt výzva na Prahu, že potřebuju prostě hodně dobře s váma, kdo byste měli chuť, část lidí už mě dala skvělý informace, ale část lidí možná by se ještě nechala namotivovat, potřebuju pořádně prostě mít argumentační munici na generální ředitelství úřadu práce a možná byste někdo ještě chtěl taky se propojit k té tematice bydlení a doprovodných sociálních služeb. Tak tomu všemu já budu moc ráda a teďka dávám slovo Honzovi a už jsem zase byla delší, než jsem chtěla být. Děkuju. Dobré dopoledne, Olčo, to vůbec nevadí, protože to měla velmi odpoledne, protože to měla Olča hrozně hezky připravené. Michale, já tě poprosím, jestli bys tam vrátil to Piráti pracují, protože já tam krásně můžu ukázat, co jsme ještě udělali. O vzdělávání mluvila Olča a další velkou věc, kterou jsme představili ještě s Mikulášem Ferenčíkem a s Marcem Kolajou, je problematika daňových rájů.
kde vlastně chceme sdružit všechny ty návrhy, které už dneska směřují k tomu, aby se úspěšně podařilo zdanit peníze, které odchází z České republiky ve velkém právě nezdaněné. A ono se to děje spousta různými způsoby, buď to jsou nějaké jako faktury třeba za brand, nebo se to vyvádí přes země, kde se neplatí daně, nebo to odchází třeba na veřejných zakázkách. Takže vlastně my máme sadu opatření, která postupně na nich pracujeme, která by to jaksi měla omezovat. Jedno z nich je mimo jiné i vlastně digitální daň, kde jsme trošku jako pošťouchli vládu k tomu, aby na tom pracovali. Oni teda představili něco, co my teprve potřebujeme se na to podívat, jestli to pochválíme nebo ne, ale je to záslužné. Další věc je, aby se udělal transparentní, otevřený a povinný rejstřík konečných vlastníků. To dneska neexistuje. Dneska na justici je napsáno, to patří nějakému SROčku, ale vy už nemusíte zase dohledat, kdo za tím stojí nebo za tím trustem. Tenhle ten rejstřík dneska jako existuje, ale není otevřený, nebo to jsou opatření, která směřují k tomu, aby třeba peníze z veřejných zakázek nešly prostě do firem, který mají nějakého vlastníka na Bahamách. Takže to je velká věc, kterou jsme odpálili v té ekonomice. Já už budu stručný. Potom máme návrh na založení firmy za jeden den. Už to šlo na vládu a vláda dala neutrální stanovisko, což bych považoval u opozičního návrhu za veliký úspěch. Víceméně jako z toho mám velkou radost. A taky se nám daří tlačit téma mobilních operátorů, který vlastně my jsme s ním přišli a vláda je nucená tu agendu kompletně převzít, prohlásit ji za svoji, ale výsledek je takový, aby ty data zlevnily a aby ideálně ten čtvrtý operátor tady přišel. Taková drobnost, co se týče digitalizace, tak sněmovna na jednom z výborů nebo podvýborů začne používat digitální podpis pro ověřování dokumentů. Dneska se tam všechno musí podepisat ručně, takže tam testuje teda ta aplikace. A možná to pomůže dostat tu státní správu do 21. století, takže to děláme takovýhle pilot de facto sami na sobě. A už se to posunulo do té praktické fáze, jestli vlastně poslanci dělají občanky a budou se zkoušet podepsat první dokumenty. Protože mi došel čas, tak já už bych to asi tady uzavřel, jenom s tím, že samozřejmě se vyměnili tři ministři, jeden z nich je ministryně spravedlnosti a ta opoziční práce, prostě klasická, je o to zase důležitější. Tak s tím bych se rozloučil. Děkuju. Jsou nějaké dotazy na naše poslance a poslankyni? Dobře. Tak, já bych teda poprosila ještě o jednu změnu programu. Bude teda report teďka ještě z magistrátu od Zdenka Hřiba a Míši Krauzové a potom bude následovat informace od PKSK. Já děkuji. Tak, možná stručně teď, co se tak děje na magistrátu zhruba. Nově, tak máme tady nejaktuálnější téma je, že nám Čína ruší vystoupení umělců spojených s Prahou ze strany Čínské lidové republiky, tak to je záležitost, která prostě ještě není úplně potvrzená, že se to fakt stane, jsou nějaké signály pro konkrétně jednu organizaci, Pražskou komorní filharmonii, která teda není městskou organizací, má nějaký grant a má v názvu Pražský. Nějakým způsobem to řešíme tak, že jsme zprostředkovali setkání s zástupci pražské, respektive tajpejské ekonomické a kulturní kanceláře v Praze, kteří projevili zájem o tom, aby Pražská komorní filharmonie hrála na Tajvanu. A tohle to je taková záležitost. Jenom je nutný si uvědomit, ono těch filharmoniků je pochopitelně více, tady v Praze mají dost podobné názvy, jenom tak tohle je konkrétně Pražská komorní filharmonie. Oni jim dali podepsat takovou jakoby čínskou variaci na antichartu, že jakoby když se zřeknou svého města, tak, nebo nevím, jestli to bylo konkrétně cílené na mě, ale to je asi jedno, tak, že jako můžou jet. Ale zatím to není oficiální, jo. Samozřejmě tam existuje smlouva, akorát, že ono je to vymáhat z nich přes nějakou arbitráž ve Vídni, nějaké plnění je asi stejné, jako jet na vejlet teďka na Venuši. No, další záležitost, co tu máme, jsou asi možná sledujete tu záležitost s těmi plynárnami.
to je, že jsme se domluvili, že zrušíme tu prázdnou skořápku, ten holding, přestože tu zprávu vydával jako magistrát, jako tiskový odbor, tak z nějakých důvodů někdo pochopil, že jako se ruší celý pražský plynárny, nejenom ten zbytečný holding, jo, tak teďka chodím a uklidňuju, že ne, pražská plynárna jede dál, jenom prostě sfúzuje s tou zbytečnou skořápkou a odvoláme konečně Karla Březinu z dozorčí rady té pražské plynárenské distribuce, což je asi super. Po půl roce dobrý, ne? No, museli jsme to trošku urychlit. No, tak nakonec se povedlo. A další věc je, co se bude dít, je, že by, aspoň já teda budu usilovat o forenzní audity v plynárnách, protože dneska vyšly zprávy o tom, že tam probíhaly, nebo že pražské plynárny se nějakým způsobem účastnily v obřích daňových podvodech. Tam teda není úplně jisté, jakoby, jestli ten podíl pražských plynáren v době, kdy to řídil současný ředitel Janeček, je jakoby, že jestli jsou poškození, nebo jestli do toho byli sami zapojení, nebo jak to jako bylo. Jo. Takže to je záležitost, na kterou by nám měl dát odpověď právě ten audit. Takže tady jdeme dál v tom, jak jsme slibovali, že budou ty firmy transparentnější, a tak nějakým způsobem to řešíme. Tak, další věc, co tady máme, je do práce na kole, tak Eva Horáková založila tým Černá perla, já jsem v něm, takže jsem dneska jel do práce, tedy ne na kole, ale na svojí koloběžce elektrické, kterou jsme kdysi vyráběli, tak jsem znovu teďka budu na tom jezdit, když teda začne ta sezóna. V tramvajích se dá platit bezkontaktně, takže jsme konečně se dostali na úroveň Ostravy a Plzně. Myslím, že to je paráda rozhodně. Je to určitě platforma, které se dá stavit. Co je zajímavé, je, že vlastně ten, i když ono to vypadá jako strašně high-tech a že to bylo drahý a tak podobně, tak vlastně ta smlouva je taková, že to dodala ta ČSOB prostřednictvím nějaký svý dceřinky BIT, to je bankovní informační technologie, nebo tak nějak se to jmenuje. A vlastně oni dodali ty terminály, dopravní podnik za to nic neplatil a provize, kterou dostává ta banka, je 1,99%. Přičemž, když dopravní podnik to prodává přes trafiky papírový lístky, jak ta provize je asi 4%, takže je to zároveň jako nejlevnější kanál, jak ty jízdenky prodávat mimochodem. Takže to je super a z mého pohledu je to jakoby preferovaný kanál oproti třeba SMS jízdenkám, kde ta provize je úplně jako neuvěřitelná, přestože se snažíme to snížit, tak to prostě ještě tam jsou určité rezervy. Když to srovnám s Brnem třeba. Tak, takže to je tohle. Pak tady máme teda směnárny, to je takový populární téma. Tak lidé můžou teď do 3 hodin od směny požádat o vrácení peněz, ale bohužel jsou tady nějaký směnárny, které se k tomu staví jako hodně kreativně, řekněme. Tak já jsem byl zkontrolovat to v jedné směnárně a normálně mi to vrátili, ale je fakt, že jsem měl na klopě i od značek Prahy. A pak mi někdo říkal, že vypadám trochu jako právník v tom saku. Takže možná to je ten důvod, proč mi to bleskově vrátili. Tak asi budeme muset poslat někoho na nějaký mystery shopping, nebo nevím. No. A když tak prostě, aby dostali nějakou pokutu od ČNB nebo tak něco, aby jsme vynutili to, že se to respektuje. No, potom další věc, co jsme udělali ještě, tak tady chystá Hanka Marvanová, chystá podporu družstevní výstavby. Asi o to dost jako slibuju, že to je způsob, jakým způsobem bychom mohli nějak řešit tu krizi dostupnosti bydlení mimo jakoby těch dalších nástrojů, jako je zrychlení těch stavebních povolení, což je záležitost na měření té rychlosti, dělá Tomáš Murňák. Potom jsou tam to odblokování brownfieldů, to je teda v gesci Petra Hlaváčka, tak na tom se taky pracuje, IP na tom dělá, takže tohle to je, a potom ještě jsou ty rekonstrukce městských bytů, to dělá zase Adam Zábranský, tak tohle to jsou, řekněme, ty 4 základní pilíře, na kterých by to mělo stát. Jo. Až to teda budeme mít hotový, tady ty domácí úkoly, tak potom uvidíme, jak to bude vypadat,
je pravděpodobné, že potom nám přece jenom ještě zbydou nějaké další řešení, které se používají v městech na západ od nás, protože pochopitelně ten problém s drahým bydlením díky té urbanizaci vzniká i jinde než u nás, takže to nepochybně není daný jenom tím, že bychom tady měli dlouhý to povolování. No, do konce srpna zrušíme první vozítka, tak to je další pozitivní zpráva. Adam Zábranský teda v souvislosti s tím, co dělá, požádal městské části o informaci, kolik těch prázdných bytů mají, v jakém jsou stavu. Potom bude následovat plán jejich rekonstrukce, aby v nich mohli lidi opět bydlet, tak to je věc, která se určitě předpokládám, teda rekonstrukce bytů, že se zvládne do konce volebního období, takže to si myslím, že je úspěch, který budeme mít na konci, kterým se budeme moct pochlubit. Chystáme pochopitelně furt ty stromy, tak aby to teda nesázelo jenom město, ale aby to bylo nějak koordinované a přes nějakou mobilní aplikaci, aby se mohli i zapojit další občané. No a potom je tady IT, kde bychom měli nějakým způsobem naplnit nějaké orgány, které vyplývají z takzvané celoměstské koncepce IT, což je záležitost, kdyby měli městské části získat nějaké možnosti domluvit prostě do toho organizace toho magistrátního IT. Pak řešíme nařízení EIDAS, které se jaksi nepodařilo vyřešit těm předchůdcům našim včas v limitu. Vyhlásili jakési bizarní výběrové řízení, ve kterém vlastně to, kdo nám to bude dodávat, určoval náš subdodavatel nějaký. Prostě to, abyste se mohli účastnit v tom výběrovém řízení, tak jste museli mít papír od stávajícího našeho dodavatele. Bez toho jste nemohli, který jakoby říkal, jestli jste kompatibilní s tím jejich softwarem. To znamená, že vlastně to otevřené výběrové řízení byla jenom šaráda a ten, kdo určoval, kdo vlastně se tam přihlásí, byl náš dodavatel, což je úplný bizár. Takže tohle to jsme zrušili, nějak jsme to rozkouskovali. Některé věci se zjistilo, že ve skutečnosti už jsou nakoupené. Takže to děláme znovu. Potom další věci, jako je třeba správa koncových stanic, tak tam se připravuje převzetí operátorem. Cílem je vlastně to, že operátor ICT, což je městská firma, původně zřízená kvůli tomu, aby provozovala tehdejší OpenCard, nyní Lítačku, tak se vyprofilovala postupně v takovou skoro IT firmu, tak snaha je nějakým způsobem to posilovat, tady tu úlohu. Tady se směje Jirka Koudelka, který sedí v dozorčí radě, ale já doufám, že to nějak zařídí. Já, Petr Říha taky je tam v dozorčí radě, takže dotazy na ně. Tak, a tak, potom tady máme nějaký migrace datového centra. Došlo k takovým věcem, že se zjistilo, že vlastně to IT na magistrátu ještě v horším stavu, než se předpokládalo. Že ty ohromné 100 milionové investice, které jsme vlastně kritizovali z opozice, já jsem teda pořád doufal, že ty peníze byly vynaloženy aspoň trochu smysluplně, tak se ukázalo, že ne, že prostě to datový centrum, který tam teďka je, kulhá na obě nohy, že je to závislé na tom, že když tam spadne nějaká jedna hardwareová součástka, tak to prostě přestane fungovat celý, takže to vůbec nefunguje, takže by ty vzájemně se jako zálohovaly, což je naprostá katastrofa, když to porovnám s těma penězema, co se na to vynaložili. Takže to je záležitost, kterou budeme muset nějak intenzivně řešit a teď se budu věnovat tomu IT konečně nějak prioritně. Doteď jsem řešil takový věci, které byly jakoby operativně vyžádané, ale už se mi snad podařilo vyboxovat si konečně nějaký čas na nějakou koncepční práci, že nebudu spoléhat jenom třeba na lidi z operátora a takhle. Takže to je další věc. No a bude workshop, kde se nám sejdou odbory, které do toho mají co mluvit, které se týkají portálu EU Praha, to je vlastně internet, ale i intranetový portál se bude předělávat, takže by se tam měl potkat odbor komunikace a marketingu, to je vlastně jako tiskový magistrátu, odbor informatiky, zástupce operátora, lidi od nás, nějaký zástupci opozice, tak aby vzniklo to business zadání, jak vznikne vlastně ten portál. Míša říkala, že to vezme na starost, takže aby se to stalo, dohlídne na to, tak to je prima. Jinak máme teda zřízenou komisi ICT, zástupci opozice tam jsou, normálně to pracuje, takže záležitosti fungují a máme i zaúkolováno v tom půlročním plánu, který jsme si udělali, že vlastně v rámci tohohle půl roku vznikne
vznikne koncepce IT, jak to budeme teda valit dál. No a tady jsou potom nějaké další věci ještě, které vám řekne Míša, když tak jsem tady pro dotazy. Tak děkuji Zdeňkovi, že představil to nejdůležitější. Já bych měla takové techničtější věci. Na dubnovém zastupitelstvu jsme přivítali naše dva nové kolegy do zastupitelského klubu Pirátů, takže už je tam s námi jak Martin Arden, tak i Láďa Kos. Tak já jsem hrozně ráda za tyhle posily. Protože Piráti nekumulují funkce, tak se svého mandátu vzdal Tibor Vanza, který se bohužel vzdal mandátu asi týden předtím, než ho odvolali jako místo starostu na Praze 4, ale my doufáme, že tam ještě dojde k nějaké nové konstelaci a že není všem dnům konec. A teď si nejsem jistá, kdo střídal koho, ale Dana Mazura vystřídal náhradník kvůli tomu, že Dan Mazur je starosta na Praze 5. Dále bych vám chtěla říct o tom, že s Ondřejem Mirovským, jak už zmiňoval Zdeněk Hřib, tak spolupracujeme na té výsadbě stromů. To je další úkol, který jsem si vzala na starosti, protože mi na něm záleží a chci, aby se ty stromy začaly sázet. Takže ten už mě ujistil, že technické zprávy technická zpráva komunikací jsem chtěla říct. Už vytvořila nový úsek a do něj teďka hledá koordinátora, který bude zodpovědný za to sázení stromů, takže já se určitě ráda obrátím na Piráty na Praze 3, protože vím, že jednak je tam potřeba sázet stromy a jednak tam máme to štěstí, že tam máme Piráta dendrologa jakožto radního pro životní prostředí, takže tam tu synergii vnímám jako velmi účelnou. A pak bych se s vámi chtěla vlastně pobavit ještě o jedné věci. Teďka došlo k takové situaci, kdy na krajském fóru došlo k hlasování o tom, jak se bude nebo nebude jmenovat PIT. A stalo se, že krajské fórum se pokusilo nějakým způsobem uložit zastupitelskému klubu Pirátů, aby dohlídli na to, že se to stane. Tam je taková problematická věc, že jednak není úplně v našich silách, pokud to nemáme v gesci, to nějakým způsobem měnit a ovlivňovat. Je to vždycky o nějaké komunikaci a spolupráci, tak já bych chtěla apelovat na to, že ve chvíli, když se chcete spolupodílet na něčem, co se v Praze děje, tak je nejlepší možnost zapojit se do krajských expertních týmů, prodiskutovat to tam, nebo se přímo obrátit na gesčního zastupitele. Dopravu u nás teďka v současnosti řeší Láďa Kos, doteď to měl Viktor Máhrik, takže tam mohlo možná vést k tomu, že Viktor nereagoval tolik, jak by třeba měl na ty otázky, protože do toho ještě všeho je předseda výboru pro majetek a majetkové podíly, což samo o sobě je velmi komplikovaná agenda. Takže vás chci poprosit, abyste pro příště volili spíš tuhletu cestu. Je to takové ličtější. Pokud byste chtěli jakékoliv materiály, tak komunikaci s magistrátem a krajským sdružením má na starosti Magdalena Waldmanová, která mě ujistila, že je vždycky k dispozici předat jakýkoliv materiály a informace, takže se na ní můžete určitě obrátit. A tenhle ten podnět samozřejmě my evidujeme, jenom jsem chtěla poprosit o větší spolupráci v tom, že se o tom budeme bavit na nějaké platformě jiné, než že nás bude krajské fórum úkolovat, ono to totiž z podstaty ani moc nejde. Já ještě možná jenom doplním. Tady v tom případě konkrétním jde teda o přejmenovávání toho PIDu, Pražského integrovaného dopravního systému. A ten problém vlastně je o tom, že jsme chtěli nějak, nebo Adam Scheinherr, náměstek pro dopravu, chce nějakým způsobem vyjít vstříc Středočeskému kraji, který má trošku problém v tom, že to tak nějak trochu tak jako hodně taky platí a není tam jako uvedený a potom oni mají problém na Středočeském kraji, ta politická reprezentace jako vysvětlit, co vlastně pro lidi dělají, protože tam prostě není uvedený ten Středočeský kraj. No. Takže je tam nějaká úvaha o tom přejmenování. To rozhodnutí nebo to usnesení krajského fóra je takový, že samozřejmě bude splněno. Jo. Ono v skutečnosti není problém splnit už skoro teď. Tam se jenom požaduje, nebo nějak se tam vyrobil dojem, že to není nějak dostatečně odborně pořešený, což není pravda. Ono existuje nějaká analýza, jak to správně, jako, jaký jsou nějaké možnosti toho přejmenování a tohle, která bude samozřejmě zveřejněna, tak aby se mohlo krajský fórum rozhodnout a schválit to, jo, nám došel čas, tak já už to nebudu protahovat. No. Tam jde jenom o to, že prostě některý lidi v Ropidu mají jakoby určitý, podle mě neúplně oprávněný fetiš na tu známku PID, kterou považují
prostě za něco extra, zatímco já třeba ne, jo, se musím přiznat. No, ale to je asi taková jako věc, že těch problémů bude asi víc, protože díky Rapidu se jmenuje teďka ta aplikace pro vyhledávání tramvajových spojů, se jmenuje PID lítačka, jo, což je taky jakoby něco, co si prosadil Rapid. A podle mě je to úplně nejbizarnější název prostě aplikace. A jako mám prostě určité výhrady k práci těch marketáků v Rapidu. No. Já jsem ráda, že to zde někdo doplnil. Já už to vezmu fakt jenom stručně, když tak se můžeme potom pobavit víc tady mimo. Ještě jsem chtěla doplnit, že Vítek Šimral inicioval spolu se Zdeňkem soutěž, která cílí na pražské žáky. Je to i v souvislosti s tím, že se teďka hodně řeší stav klimatické nouze. Ta soutěž spočívá v tom, že budou ty jednotlivé školy navrhovat způsob, jak zredukovat plasty. A ten nejlepší nápad potom můžeme zafinancovat nebo odměnit částkou až do výše 10 000 korunami a za tenhle ten projekt vděčíme Praze 6, kde jsme se inspirovali, takže děkujeme za to. A já bych poprosila Michala, jestli by mi rychle mohl hodit na web, na projektor stránku praha.piráti.cz/lidé, protože jsme tam spustili jednu věc, která předchází trošku pražský web, na kterým už se teďka postupně cz/lidé. praha.piráti.cz, prosím. Super. Jo, super. A tady, když scrolluješ dolů, tak nejenom, že jsme tam zveřejnili... Ne, to je pořád jiná. praha.piráti.cz bez toho www. Aha. Tak, teď už by to mělo zafungovat. Tak a teďka mi seď prosím dolů. Ještě o něco níž, ještě o kousek, jinak... Ještě o jedno. Tak a tady najdete teďka medailonky všech našich nominantů v dozorčích radách, co jsme vybrali, které vlastně spoustu těch výběrových řízení jste se účastnili vy sami. Vždycky, když kliknete na to jméno, tak se vám tam zobrazí, můžete to třeba tady zkusit u Lukáše Wagner, nech ta zobrazí se vám informace o tom uchazeči, někdy je tam i odůvodnění, proč jsme toho člověka vybrali, najdete tam jeho odbornost, proč je způsobili tu práci dělat. Jsme vlastně první politická strana, která jednak uspořádala veřejná výběrová řízení na ty pozice a taky první, která se za svoje nominanty nestydí a otevřeně zveřejnila na webu, aby bylo jasný, že nejde o politické trafikanty a tím plníme ten slib, co jsme dali voličům před volbama, že do městských firem budeme vybírat odborníky místo politických trafikantů. V dohledné době by se na webu Prahy, to už teďka nevím z hlavy to URL, protože je to tam někde zašitý, s tím taky něco uděláme, zveřejní stránka, kde budou CVčka všech nominantů v dozorčích radách i představenstvech i ostatních politických stran. Takže počítám, že tak do půl roku to bude jim to trvá přece jenom o něco díl. A už to teďka fakt vezmu jenom rychle. V Redminu budete moct postupně sledovat plnění předvolebních slibů, který jsme dali voličům. Všech 70 úkolů, mám pocit, plus minus, tam už teďka je zanesený s tím, že do úterka budeme mít hotovou jejich prioritizaci, takže budeme vědět, na čem pracovat přednostně, ale cílem je samozřejmě splnit úplně všechny. Jinak Zdeněk už mluvil o tom, že se snažíme být vstřícní k opozici, ne jak to dělali oni minule, takže nejenom, že zapojujeme například lidi z ODSky do těch koncepčních projektů, co se týče operátora a IT věcí na magistrátu, tak na minulém zastupitelstvu jsme podpořili návrh Patrika Nachera na to, aby se zrušily dětské exekuce, takže z toho mám taky radost, že tam ta spolupráce funguje a že i s konstruktivníma lidma z opozice se můžeme domluvit na dobrý věci. A to je teďka asi všechno. Kdybyste měli nějaký dotaz, tak se nás asi neváhejte ještě tady zeptat, ale teď už předám slovo dalšímu. Děkuju. Děkuji za report z magistrátu a já teďka poprosím Míru Beránka, jestli nám řekne nějaké informace k pražskému předsednictvu. Ahoj, dobrý večer. Já jsem se teďka setkal s tím, že ne všichni vědí, kdo je pražské předsednictvo, tak já se vám pro jistotu ještě jednou představím. Nějaký piráti z trojky si stěžovali, že nevědí. Tak já jsem Mirek Beránek, jsem předseda pražských pirátů, ještě vás jednou tady moc vítám, zejména ty nově příchozí a pokusím se být taky velmi stručný.
Děkuju. Tak. Jednak bych chtěl moc poděkovat celému našemu týmu předsednictva, protože si myslím, že odvádějí skutečně skvělou práci a jsou asi tak ještě 10x aktivnější než já. Já se tomu dokážu věnovat jenom ve volných chvílích, takže bych poprosil o velký potlesk jmenovitě pro Michala, pro Alici, pro Honzu Horu, který je nemocný a není tady, a pro Majdu, která je tady s námi. Myslím si, že máme skvělý tým a že všichni odvádějí výbornou práci. Asi všichni tušíte, co má kdo na starosti, protože s nima nepravidelně nebo i pravidelně přicházíte do kontaktu. Velká tíha odpovědnosti leží teďka na Michalovi, který má na starosti mediální komunikaci za celou Prahu. Tam připravujeme nějaký změny a to je asi důležité sdělení i pro vás, pro Piráty z jednotlivých městských částí, protože v současnosti víte, že vaší spojkou na magistrát je Martina Vacková. Teďka zvažujeme nějaký změny kvůli zefektivnění fungování PR komunikace na magistrátu. Ještě to nemáme úplně promyšlený, ale chtěli bychom vám Pirátům z městských částí z jednotlivých MSek dát větší prostor taky proto, abyste mohli využívat nějakou centrálně placenou kapacitu v tom dobrém slova smyslu. Takže k tomu vám dáme report potom na příštím jednání, na příští krajské schůzi, k čemu taky dáme report za měsíc, a to se taky omlouvám, že zatím není dotažený, tak jsou takzvaný krajský expertní týmy, který se soustředují na jednotlivé programové oblasti. Ona to tady částečně už zmiňovala, Olča, jak to probíhá ve sněmovně, tak my jsme vlastně tu strukturu okopírovali a snažíme se i na úrovni Prahy podporovat rozvoj těch jednotlivých témat, zapojování lidí do diskuze, protože potom právě je to důležitý v situacích, kdy řešíme takové věci, jako je to přejmenování pražské integrované dopravy na nějakou metropolitní integrovanou dopravu a tak dále, tak podobně. Prostě je pro nás důležitý, aby každý, kdo má co říct, se mohl zapojit aktivně do práce těch skupin, abychom se potkávali face to face, protože potom vznikají často zcela zbytečné miskomunikace a abyste prostě všichni, kdo máte zajímavý nápady, mohli přiložit ruku k dílu. S tím se spojuje další otázka. Pořád vnímáme, že máme nedostatek lidí, velký nedostatek lidí, ono to tady zaznívalo už v souvislosti s informacemi o probíhající kampani od Nuny, který a jejímu celému týmu a Martince a vlastně všem za kampaň chci taky hrozně moc poděkovat. Taky si myslím, že odvádějí úplně skvělou práci, ale těm už jste tleskali, tak to je jenom taková výzva za mě. A takový malý teaser na červen zvažujeme, že bychom připravili jakousi podpůrnou náborovou akci pro to, abychom nalákali po volbách, který pevně věřím, že dopadnou velmi úspěšně, noví lidi, zkrátka abychom posílili ten náš tým a nespoléhali se pouze na těch našich pár nejvěrnějších, kterým moc děkuju, že chodí pravidelně na akce, ale vnímám, a už to tady taky zaznělo, že trošičku krvácíme a ty síly občas dojdou a potom už zkrátka dobře není kde brát, takže se můžete těšit, že pokud se to podaří, bude velká skvělá akce. Já pevně věřím, že nám to zase pomůže přitáhnout nějaký nový lidi a budete se moct třeba zapojit i v roli nějakých aktivních mentorů a uvaděčů na scénu, protože sami na městských částech určitě máte spoustu podnětů a věcí, na kterých byste třeba ocenili nějakou další expertní, externí pomoc a do budoucna interní. Teďka jsem se trošičku zakecal a jo, co bych ještě mohl zmínit, ona to tady vlastně těch oblastí, co řešíme hodně na magistrátu, zmiňovala Míša jenom tak jako pro pobavení. Jo. Já se věnuju na magistrátu jako zastupitel oblasti Smart City a jak to taky jako občas vypadá. Koloběžky samozřejmě jsou jedna věc. My už jsme si nějak vyjasnili i s týmem Adama Scheinhera s náměstkem pro dopravu náš postoj k tomu, jak by vlastně do budoucna měla vypadat ta sdílená doprava v Praze. Myslíme si, že do centra města patří, pokud jde o tu sdílenou dopravu, kola a elektrokola, se kterými se dá celkem dobře jezdit po dlažebních kostkách, no ale pak si myslíme, že ty koloběžky s malýma kolečkama úplně do centra města nepatří, ty by se mohly uplatnit někde spíš na krajích Prahy. Na kraje Prahy taky počítáme do budoucna, že se podaří nějakým způsobem rozrolovat elektrický skútr s vyměnitelnýma bateriema a pokud jde pro o sdílený auta a zejména elektroauta, tak ty bychom rádi viděli, kdyby s nimi jezdili lidi hlavně mimo Prahu, kdyby se je prostě půjčili někde na kraji Prahy a potom s nimi třeba jezdili na výlety, anebo výjimečně, když třeba potřebují něco nakoupit. A v tomhle kontextu jsem chtěl říct jenom takovou jednu zajímavou zprávu, co mě dneska pobavilo, vyskočila na mě někde reklama na Anytime Car Sharing, což je hybridní car sharing, je to furt lepší než čistě benzínový car sharing, ale úplně prostě obskurní reklama. Prší, tak jeďte naším autem a budete v pohodě. Jo. Tak já jsem se prostě neubránil a napsal jsem jim k tomu komentář. Výborně, takže prší, všichni jedou autem, všichni stojí v zácpě a je to naprostá idylka. Takže takhle si tu budoucnost dopravy v Praze teda úplně nepředstavujem. Jo, já jsem moc rád, když prší, mám fakt rád, když prší a doufám, že jste na tom teďka všichni stejně naladěný.
A úplně poslední poděkování, protože dneska tady s námi není Lukáš Wagenknecht, který obvykle podává report za Senát. To, co se děje teďka v Senátu v souvislosti s iniciativou rekonstrukce státu ohledně zveřejňování informací o smluvních plněních, tak to jste asi zaznamenali, ale Lukášovi chci ještě aspoň na dálku moc a moc poděkovat za jeho práci v Pražské plynárenské akciové společnosti v dozorčí radě. Možná tady ještě už ne. Visel tady před chvílí za mnou společně s Jindřichem, tam odvádějí za Piráty opravdu skvělou práci. A takhle si přesně představuju ty naše odborníky v těch městských akciových společnostech i v těch příspěvkovkách, pokud na to dojde. Prostě dělají nám skvělou reklamu. A možná třeba jsou nepopulárnější, nepopulární, ale o to je to lepší důkaz potom toho, že tu práci dělají svědomitě a dobře. A taky jsem tady dál k dispozici, takže kdybyste cokoliv měli, tak víte, jak mě poznáte. Takže já s dovolením navážu jenom krátkou informací z pražského MO. Za ten minulý měsíc jsme se teda pohnuli k těm... Ano? Jsem mimo záběr? Aha, no, to je možná dobře. Ještě tam mám jít? Ještě kousek? Ještě? Dobře, dobře, budu stát. Budu se pokoušet být v záběru i mimo záběr současně. V tuto chvíli tady dostanete dneska do schránek všichni členové plán činnosti MO na rok 2019. Základní body, které jsou a které už se nám podařilo teda v PKSku projednat, probrat a odsouhlasit a budou teďka viset na místních předsednictvech, je určit mediální spojku v místního předsednictva. Nemusí to být člen místního předsednictva, může to být někdo z toho vašeho ranku, který máte, může to být klidně i příznivec, někdo, komu důvěřujete, ale kdo je schopen zvládat komunikaci jako takovou. Neustále se nám totiž v posledních dnech i týdnech stává jedna maličkost. A já bych jenom zdokladoval. Ukážu jeden článek, který jste možná viděli. Následoval další článek. Potěšila mě ta kabelka Martiny za 350 korun z HM. Pořád nás topka neustále jako žulí. Teď k nám k tomu přidali zase znova ty výroky a prosím vás, pak si musíte všímat ještě těch článků, které jsou v pozadí. Mezi tím vším proběh takovýhle článeček, který jen tak nenápadně upozorňuje na to, že pražský tramvaje a autobusy se nemůžou navazovat na určitý aplikace, třeba na IDOS, a nemůžou zveřejňovat přesný GPS-kový lokální data o tom, kde jsou zrovna, systém tak není úplně funkční a tak dále. Kdybyste ten článek četli, zjistíte, že v tom článku je nenápadně zmíněno to, že za tu situaci může jedna firma, která softwarově toto řešení už vyvinula, ale bohužel ho vyvinula v podstatě jako, jestli tomu dobře říkám, vendor lock, to znamená jenom prostě řešení pro sebe samou, následně ho chtěla prostě nechat odkoupit za zhruba 40 až 50 milionů korun, což Praha odmítla samozřejmě, a díky tomu tohle nefunguje. Nicméně nejdůležitější informace pod čarou schovaná v tom článku je to, kdo za to může. Tuhle tu firmu přivedla na magistrát TOP 09 za magistrování pana pana Hudečka 2014-2015, kdy proběhlo tohleto nestandardní výběrové řízení, který v podstatě do dneška, bych řekl, není úplně čistě vysvětleno. Čili prosím vás, pokud chcete, aby se v médiích objevila zpráva, která pro vás jako pro stranu není úplně příznivá, tak hádejte, co budete dělat zhruba 14 dní předtím, než tušíte, že ta zpráva vyjde na povrch. No budete dělat cokoliv, abyste ohovnili konkurenci takovým způsobem, který v podstatě, když tato ta zpráva vyjde, bude určitým způsobem vás stavět do skoro stejný role jako to konkurence, protože když už se o nás nakydalo tolik hnoje za posledních 14 dní, 3 neděle, no tak je jasný, že když už vyleze takováhle zprávička, tak k tomu ty lidi už nebudou tak přihlížet. Jestli se rozumíme, kolega předřečník na začátku, když naznačoval na to téma, že jsme někdy trolovější, jo, než všichni ostatní, sami mezi sebou, tak tohle je jedna z ukázek. Nechtějte vědět, kolik bylo na skupinách Piráti v médiích různých diskuzí na téma každého článku, jak se každý dotazoval na to, jestli je to pravda, není to pravda. Já bych chtěl poprosit všechny o určitou mediální schovývavost
a o to, aby jsme se naučili od těchto informací držet si odstup. Jsou to naprosto prvoplánově psané články, které mají za úkol většinou poškodit Pirátskou stranu, nejsou dělaný k tomu, aby nějakým způsobem přinesli žádnou hodnotnou informaci a jsou napsaný velice obratně tak, že se v podstatě lidi soustředí pouze na titulek a pak to tam jede, jak to tam jede. V každém případě s náma to ve většině případů nemá až tak úplně co společného. Má to společného pouze to, že ten novinář si našel nějakou díru u nás, buď na fóru, nebo prostě třeba na Facebooku, kde prostě skenoval nějakou naší konverzaci. Takže chci jenom říct, prosím vás, buďte opatrný v tom, co říkáte, jak to říkáte, komu to říkáte. Ne, že byste neměli říkat, říkejte, ale říkejte to přesně, zodpovědně, transparentně. Výsledkem byl dnešní článek na Novinkách, kde se nás zase pokoušeli trošku dostat na téma, jakým způsobem Adam Zábranský komunikoval z ESD, která zase nám nabídla velkou slevu za panely. A musím říct, že i samotní novinkáři, kteří pod tím diskutovali, tak se k tomu vyjadřovali v podstatě, že to je de facto úplně normální, že každý velký odběratel dostane slovu. A to, jakým způsobem to popsali, bylo takový, že díky našemu registru kontaktů z toho nemohli vyredukovat nic víc to, než z toho, co tam bylo. To znamená jednoduchý čistý fakta, z kterých se nedalo až tak nic moc napsat. Takže prosím vás, tohle je jedna z nejdůležitějších věcí. Používejte registr lobbistických kontaktů. Čtěte poštu, protože dneska v noci vám pošlu skutečně ten e-mail, kde budou všechny tyhle ty věci s odkazama a kde budete informovaný o tom, jak ten mediální plán poběží na dalšího půl roku. No a já budu moc rád, pokud i v tom opravdu obrovsky narvaném čase najdete nějaký možná i výčas, prostor a chuť se zapojit, tak se na mě obraťte. Já mám zatím v mediálním odboru v podstatě jenom dva lidi, a to je Tereska Vavesová, která se uvolila pod mým velkým nátlakem, že převezme nějakou koordinaci týmu dobrovolníků, který se budou věnovat tomu, když to řeknu, zpracovávání těch informací na těch sociálních sítích. A dneska tady není, ale Romana Morávka, který má zase na starosti pražský inbox a který mu vděčím za to, že mám ještě jenom furt ty stejné nervy a že nám vlastně pomáhá zpracovat všechny ty věci. Stejně tak děkuju Martinu Štědlovi za to, že vyřizuje všechny odpovědi, které tečou na Zdeňka Hřiba a pomáhá koordinovat věci s tím, a Tomáši Vovsíkovi, který se stará o sociální sítě. Bez něj by to zatím naprosto nefungovalo, za to chci perfektně poděkovat, protože tu práci, kterou odvádějí, dělají opravdu skvěle. Poslední věc chci poděkovat Martince, Timovi, Evě, Lucce a ještě několika dalším velmi výrazným osobnostem, které se podílejí na tom, že už čtyřikrát jsme přežili Barrandov a stále ještě máme chuť tam jít. Koudelka říkala minule, že když se tam, že když to viděl, takže jsem myslel, že už teda někdy, ale že to příště zkusí ještě jednou. Příští týden je to naposledy. Takže prosím vás, kdo chce vidět vyvrcholení a možná, že už i poslední arénu Jaroslava Soukupa, proč on sám přislíbil, že potom to bude končit s arénama, za což se všichni modlíme, tak bude dobrý, kdybyste náhodou teda chtěli, tak aby jsme na ten závěr opravdu udělali nějaký tým, takže kdo bude chtít v úterý přijít 20.15, zastávka filmu Ateliéry, budete vítáni, trička a vlajky sebou. Děkuji vám. Tak ještě jednou, tak děkuji Michalovi za informace o pražském mediálním odboru. A teďka bych vás chtěla poprosit ještě o jednu pomoc. Zítra, jak se bude chystat natáčení, tak potřebujeme velké vlajky. A já bych vás chtěla poprosit, jestli mi pomůžete přidělat na stožárky, tak během teďka 10 minut, kdy si dáme přestávku na občerstvení, přidělání vlajek a na čurpauzu. Zatím děkuji. Na to natáčení. Jo, tak to si domluvit s Martinkou. Čau. Kdo chce pomoct s lajkama, tak tady
Příznivci, ráda by vás chtěla pozvat pokračování krajské schůzky, proto vás poprosím utěšit se a sednout si na svá místa, ať můžeme zase dál pokračovat. Děkuji. Prosím, prosím, pojďte se posadit, stište se, ať můžeme pokračovat. Tak posaďte se na svoje místa. A když někde se mi podaří najít Lukáš Wagenknecht, tak nám řekne, co se děje v Senátu. Lukáš, jsi tu někde? A mezi tím vás teda poprosím utěšit se a sednout si na svá místa. Thank you.
Tak, už jsme všichni na svých místech. Můžu vás poprosit o ztišení. A ti, co si chtějí povídat, tak poprosím dozadu do chodbičky, ať zbytečně nerušíme. Tak, já bych tady chtěla přivítat Lukáše Wagenknechta, našeho senátora. Ahoj, já vás nebudu dlouho zdržovat. Teďka jsme skončili senátu, tak jsem akorát doběhnul. Tak jenom řeknu novinky, které se staly. Dneska se podařilo, že senátem, i když s výhradou, prošel registr smluv. To znamená pirátský návrh, nicméně se tam dal nějaký pozměňovací návrh, tak to půjde zpátky do sněmovny. Ten návrh se týká toho, že by neměly být zveřejňované informace ohledně jednotkových cen léčiv. Takže taková asi trochu drobnost, ale to hlavní, co piráti navrhli, se udrželo. Teďka zpátky sněmovna má návrh, jeden nebo druhý, a pokud to schválí, tak budou nově v registru smluv velké korporace typu ČES, České dráhy, Pražská plynárenská, ČD Cargo a tak dále. Takže to vám z toho velkou radost. Malinko mě mrzí, že tam ten pozněvák, ale bohužel, ale buďme rádi, za co máme, že aspoň drobno se podařila. A já jsem měl mnoho tisků, které byly takové, neříkám, že nezáživné, ale zítra máme větší zábavu, tak kdyby se někdo chtěl koukat, ten měl čas na to, co dělá Senát, tak budeme projednávat tisky, které se týkají za prvé, a to bude hodně zábavné, duplicitních odměn politiků, kteří jsou ve veřejných funkcích, to znamená poslanců a senátorů, zároveň, kteří jsou hejtmani nebo primátoři nebo starostové. Tam čekám, že to bude velká debata výživná. Dneska jsem vlastně měl i debatu s panem předsedou Kuberou ráno v rádiu k tomu, tak to bylo taky zábavný. Vypadá to ale bohužel, že tam asi bude tlak, aby se to vrátilo a zamítlo. Takže tam to bohužel tu sílu ještě nemáme, piráti v senátu, ale uvidíme, bude to zábavné. A pak tam asi bude ještě jeden zábavný, který bych zmínil, a to, jestli víte, to navrhuje vláda udělat novou agenturu, která by měla pod sebou peníze na sport, kde úplně náhodou to tak vychází, že šéf té agentury bude poslanec, a úplně náhodou to bude poslanec, který je sportovec, a úplně náhodou by to mohl být pan Hnilička. Takže uvidíme, jak to dopadne. Tam taky myslím, že teda bude asi jednotný názor senátu celkový to zamítnout zpátky, ale opět si myslím, že bohužel nás ta sněmovna asi přehlasuje v tomhle. Takže to jsou ty základní asi věci, které ještě nás čekají, které jsou, jak to říct, jako podle mě podstatné. Ještě budeme zítra projednávat bod, který se týká otevírací doby ve svátek v malobchodě a velkoobchodě. Tam máme volné hlasování, teda já osobně v oblasti podnikám, takže mám svůj vlastní názor, ale tam uvidíme, jak to dopadne, nevidím to jako tak prioritní věc. Takže to je jenom krátce za Senát. Asi k volebnímu obvodu Praha 8 tady už padly nějaké věci, to budeme řešit příště, tam jsem malinko naštvaný, to říkám na rovinu, tak tam se to probereme příště na jednání zastupitelské nebo schůze. Za mě všechno, nebudu zdržovat. No, plynárny, já jsem dozorčí, já se k tomu bohužel nemůžu vyjadřovat, co se děje v plynárnách, ale proběhly médiama nějaký negativní články, já doufám, že to dozorčí bude řešit, a doufám, že v pražské plynárenské to bude probíhat, jak má všechno. Takže asi takhle, jo? Tak jo. Tak, děkuji Lukášovi za report, a teď bych chtěla poprosit reporty za městské části. A pro ty, kteří neví, o co se jedná, jedná se o to, že vlastně máme zastupitelstva nebo případně máme místní sdružení na městských částech na Praze, a nás zajímá nejenom, co se děje na zastupitelstvu, ale co se děje i v rámci té městské části. Takže poprosím Prahu 1, aby se připravila, a potom poprosím Prahu 2. Tady tyhle ty reporty jsou dobrovolné, pokud nechcete reportovat, nemusíte, a zajímá nás nejenom zastupitelstvo, ale i teda to místní sdružení, co se tam děje, jestli máte nějaké akce, nějaké pozvánky. Tak poprosím Prahu 1. Tak ahoj, já jsem předsedkyně místního sdružení Praha 1. Jak jistě všichni víte, tak jsme v koalici, máme 4 zastupitele, z toho 2.